Tak jo lidi, v dnešním videu se podíváme na jeden obyčejný nůž od neobyčejného nožíře. Kdo už si přečetl opisek, tak ví, je to nůž od Zdeňka Rambouska. Tak jo lidičky, popovídáme si o tomhle nožíku v lese, protože si myslím, že si to určitě zaslouží. Začneme nějakýma těma plusama a jak jsem z něj nadšený. A pak vám bohužel musím říct i dva takový za mě mínusy. Pro někoho můžou být, pro někoho nemusí. Tak zůstaňte se mnou. Já vás dneska vítám u recenze na nůž od Zdeňka Rambouska. Můžete koukat jak na mě, tak na tamhle ten krásný pohled, který se vám právě teď naskýtá na pilskou nádrž. A trošku mi fouká, tak doufám, že to nebude nějak moc znát. Doufám. A my jdeme na to. Jo lidi, já jsem úplně momentálně na větvi. Já jsem dneska obdržel balíček s nožem od Zdeňka Rambouska. Má ty nože prostě krásný, to všichni víme, ale tohle to je prostě úplný skvostík. Je to dokonalej nožíček, takovýhle EDC, je to model Raven. Tadyhle vidíte nějaký specifikace o něm. A je to prostě mazel. Těším se, až ho pořádně otestuju. Mám na tom DLCčko. Ještě jsem nikdy na žádném noži vlastně DLCčko neměl, tak jsem zvědavej, jak to bude všechno fungovat spolu. Prostě zpracování nemám co vytknout, je to prostě krasavec. Mám k tomu takhle kydexový pouzdírko, Zdeněk na to dal takovýhle pěkný klipík. A mě už nezbývá nic jiného, než vám říct, počkejte si na plnohodnotnou recenzi, bude to prostě stát za to. Tak jo lidi, už se těším. Takže, teda ten nožík mi přišel před nějakým měsícem už a úplně mě natchnul. Natočil jsem si unboxing, byl jsem z toho úplně vydřený. Fakt skvělá práce Zdeňku. Klobouček dolů. A je to pecka, má to krásně svícovaný, krásně zarovnaný, nikde žádná jako chybička, kterou bych našel, jo. Prostě pecka. Sám jsem si objednal tadyhle tu jakoby kombinaci, že chci DLCčko, že chci vlastně G10 na ručce. Jo, to DLCčko jsem tam chtěl z toho důvodu, že nůž je z oceli Sleipner. A Sleipner je tak jako známý, jako jo, asi něco vydrží vůči korozi, a není to úplně válný. Takže jsem zvolil DLC povlak, který vlastně mi tu čepel aspoň trošku chrání před tou korozí. No a na ručce máme G10 s oranžovýma spacerama. A já díky tomu týhletý kombinaci jsem tenhle nůž pojmenoval prostě čokoládka. Je to mazel, je to sladěvučkej malinkatej mazel a je to dokonalej nožík. Já ho žeru, nosím ho furt sebou, je to kompaktní, jo, má to 8,5 čepel a nějakých 9 ručků. Takže fakt kompaktní malý EDCčko, ale to vůbec neznamená, že bych s ním nemohl prasit. Jen co přišel, vzal jsem ho do lesa a usmyslel jsem si, že si domů přitáhnu větev. Jo, takový malý stromeček, byl tam prořez nějakých náletů, tak si říkám, přitáhnu si s sebou prostě domů něco, ať si dám třeba na táboráček nějakou břízku. Já to prostě s tím nožem začal osekávat. Neměl jsem s sebou pilku, neměl jsem s sebou větší nůž, tak jsem to s tím prostě začal osekávat. Já říkám, otestujem. Nic se tomu noži nestalo, jak všichni čekali. Je to fakt dobře zakalený. Za tu dobu, co to mám, jsem to vlastně pořádně otestoval a myslím si, že topka. Jinak, tenhle ten nůž se stal mým každodenním společníkem, jako fakt každodenním. Dávám sem haldu fotek, na zahradě jsem ho používal, doma na vaření, prostě v lese, v kempu, všude. Všude ten nůž prostě je furt se mnou a nebojím se ho používat na cokoliv. Odkorňoval jsem s ním vlastně fošny a všechno. Topovka. Já ten nůž žeru. Vydrží fakt hodně a já jsem prostě si říkal, i Zdenda vlastně říká všude, že to nož je spíš na tvrdší práci, protože to má hodně ve hřbetu a počítá se s tím, že by jakoby s tím bude trošku hrubej zacházeno, tak jsem říkal, není co řešit, jdu na to a prostě ten nůž pořádně otestuju. Otestoval jsem ho a nůž vydržel prostě. A si myslím, že nikdo nic jiného nečekal, já taky ne, proto jsem se nebál vůbec mu dát trošku za uši a myslím si, že topka. Jinak, abych se dostal k tomu a vlastně k té mý největší obavě, a to byl ten Sleipner. Já se Sleipnerem do té doby neměl moc zkušenost. Žádný, ne moc, žádný.
A bál jsem se právě, že jsem se o něm jako přečet na internetu a tak, takže a jakoby na různých fórech, na skupinách, že to nebude úplně to pravý ořechový, jo, že to nebude úplně to pravý ořechový a říkal jsem si, no, uvidíme, jak si s tím Sleipnerem sednem, protože já s tím nožem fakt dám všechno, krajím cibuli, všechny jakoby potraviny a vůbec se s ním neprdím, pak ho vemu trošku třeba vomeju vodou, otřu a dám ho zpátky do pouzdra. Tak říkám, uvidíme. Pak jsem byl zvědavý, co to vlastně přinese, to je to moje testování. A musím říct, že ano, ten už mi trošku zreznul, ale zreznul vlastně jenom na té fazetě. Já nevím, jestli to úplně vyfocený, ale zreznul vlastně hlavně na té fazetě. Jo, takže zreznul, ano, ale já jsem s tím fakt kraju úplně všechno, co si dokážete představit, hlavně cibuli, kterou prostě v kuchyni používáte na denní bázi. A myslím si, že prostě pro ten už to nebylo úplně dobrý, ale říkal jsem si, že přece jenom kvůli tomu, aby mě limitovala čepel, jakoby ten materiál tý čepel, tak ten nůž nepřestanu naplno používat, to je hovadina. Říkal jsem si, tak to zkusím. Nůž opistal. Vzal jsem to, pak jsem, když jsem tam viděl jakoby začínající tadyhle tu rez, tak jsem to trošku přelíz na kameni, na jenom fakt na 8000, aby se mi to trošku vyleštilo to ostří a ten nůž jede dál. Ten DLC povedl... Kromě trochu změny barvy z černý na šedou, tak se mu vůbec nic nestalo, ale to si myslím, že je normální. Za mě prostě super. Ten nůž jako i ten Sleipner, kterýho jsem se strašně bál, tak nakonec dopadl velice dobře. A asi bych do něj šel klidně znova, ale jedině s tím DLC povlakem. Kdyby to bylo leštěný, nebo by na tom byl Stonewash, myslím si, že už budu mít trošku problém, protože já s tím nožem fakt nemažu. No, co dál vám k tomu povím? Tohle jsme si vlastně pověděli něco o ručce. A teď, teda hovno, o čepeli. A teď se přesuneme na tu ručku. Ručka, hnědá G10, oranžový spacery a prostě pecička. Je tam nějaký takový ten kousaný obsidián, jo, nějaký ten vzor na té ručce, je to ručně vybušovaný. Helejte, krásně, padne to do ruky, nikde to neřeže. Já jsem se bál vlastně, aby to třeba, když jsou takovýhle výkus, aby to neřezalo. Zde někdo má zmáklý. Neřeže to, je to perfektní a já jsem s tím nožem prostě strašně spokojený i z toho důvodu, že vlastně nemá úplně smooth ručku, takže já jsem prostě vzal a pršelo, hrabal jsem se s ním na zahradě všechno, měl jsem ty ruce úplně od líny, od vody, prostě od všeho, co šlo, co na zahradě najdete, tak říkám, tak to zkusím. A prostě jsem s tím nožem začal pořádně manipulovat. Ten nůž se nehnul v té ruce ani opít. Fakt to má dobře udělaný a myslím si, že kdybyste měli třeba nějaký rukavice v zimě, takže vám to prostě nikam neujede, nikam vám to vlastně nešmejkne ten nůž. No a jediný, co nám tady zbývá, je pouzdro. Pouzdro jsem si vybral taky čokoládově hnědý Kydex. Kydex mi tady k těm zdeníkovým nožům přijde takovej nejvíc hodnej, protože to prostě úplně dopodtrhuje a dolaďuje a úplně prostě dotopuje ten look těch nožů. Moc se mi to líbí na tom ten Kydex a je to hlavně rychlý. Vemu, vycvaknu, zacvaknu, jo. Prostě plná pohodka. A nemusím řešit nějaký, jestli si proříznu to kožený pouzdro nebo tak, jo. Prostě ten Kydex je za mě bezúdržbovka taky. Když ho tam dám nějaký trošku špinavý, ten Kydex krásně vemu, vyplachnu, nechám ho vosknout a fertik. Jo, nemusím se o to bát, že když tam dám ten už špinavý, že se mi to vlastně to nalepí ve zemi na tu kůži a to pak vyndáte. Já jsem to fakt jako vzal ten nůž jako těžkou bezúdržbovku a taky se k němu tak chovám. I když jasně ten Sleipner není úplně bezúdržbovka, ale jo, než jsem to hrotil, dával jsem na to volejíčky takový. Není to třeba za mě. Není, ten nůž fakt vydrží hodně a je to pecička. Hele, já si myslím, že jsem ho tady vychválil až do nebes. Pojďme se podívat na jediný. Minusy jsem našel dva. Jeden minus je vlastně to, že ta kudla není úplně nejřezivější kudla pod sluncem. Jo, já třeba rád si zakorím do dřeva a tady je to prostě takový, jo, ořežete si s tím klacík, ale není to takový ten pocit jako tadyhle třeba, když mám nůž od APX Knives, který je vlastně zbroušený do konvexu, tak tam můžete vidět, jak se to krásně zakusuje. A Zdeňkův nůž, no tomu se do toho prostě nechce. Myslím si, že kdyby třeba na tom Zdeněk dělal konvexy, jo, tak ta kudla hned bude o něčem jiným. Ne, bohužel, teď je tady taková, jakoby fazetka, která, jo, řeže, krajčátka s ní nakrajete, je to ostrý, ale díky tomu, jenom že tam je jenom ta fazetka, tak vlastně to do toho dřeva moc ochotně nejde. A přesuneme se k druhému mínusu, nemínusu. Zhledávám Zdeňka. Není to Zdeňkovo chyba, je to moje chyba a spíš taková jakoby moje zálibička. No
a moudří už vědí, je to, že se s tím nedá křesat Firesteelem. Nebo jako dá, má to dostatečně ostrou hranu, ale jelikož je na tom ten DLC povlak, tak jsem to párkrát zkoušel a je to vidět, že to vodíra. Takže moje řešení je, tady ten nůž vlastně nepoužívám na škrtání křesadlem, trošku mi to chybí, jsem prostě milovník, rád si tím nožem křesnu, nebo si s tím naškrabu nějakou smolničku. Jasně, Zdenda mi říkal, tak si sebou nos nějaký plíšek, kterým si to jim vlastně škrtneš, ale já to mám rád, jakoby včetně, jakoby ten nůž, že má další fičurku navíc, chápete, že má něco navíc a že si s ním můžete prostě křesnout, já to mám strašně rád. Takže, já jsem to vyřešil. Napsal jsem Zdeňkovi a domlouvám se teď s ním na dalším nožíku, který by měl právě tohleto splňovat, že si s ním budu moc škrtnout a budu ho moc jakoby používat zase na jiný věci trošičku, ale tady ten nožík je suprovej, ten si určitě nechám. Já, jak si můžete všimnout, tak já s těma nožima docela jakoby obchodu, koupím, vyzkouším, prodám, ale tady ten dosud zůstane navždycky v mojí sbírčičce a ještě si od něj určitě pořídím jeden, jsem namlsanej a fakt se mi ta Zdeňkova práce moc líbí. Ne, že bych chtěl hanit nějaký jiný nožíře, jo, ale já jsem vlastně si teď kupoval od Pepi Pilcha, od Apex Knives, od snad jako hodně známých nožířů a Zdeněk mi zatím sednul prostě nejvíc. Já nevím proč, ale prostě mi sednul nejvíc, takže klobouček dolů. Tenhle ten nůž úplně zbožňuju, děkuju, že vlastně ho můžu mít a že jsme se takhle krásně domluvili na tom, jak má vypadat a tak, protože já jsem docela poděs, jo, já mu jedu v jednu chvíli napíšu, hele, mě by se líbila takováhle ručka. A za týden, no, mě by se líbila takováhle ručka. A Zdenda místo, aby řekl, hele, tak jdi někam, tak mi řekl, jasně, není problém, a prostě z toho vyšel takovýhle nádherný a prostě topovej nůž. No lidi, tohle je za mě všecko. Já doufám, že se vám ta recenzička líbila a uvidíme se u dalšího videa z lesa. Moc toho času teď nemám, ale budu se snažit do toho lesa chodit víc, protože teď mi to strašně bodlo dát si tady snídení a natočit si tady tu recenzičku. Takže určitě se na Zdeňkovu práci podívejte. Můžete mě podpořit na YouTube, na Instagramu, ne-li na Facebooku, kde mám svoji facebookovou skupinu. Takže podpořte mě, kde chcete, jestli chcete like, odběr, komentář, vždyť to znáte a uvidíme se zase příště. Tak čau lidi.